Charitativní akce Stromeček splněných přání přinese i letos radost do azylového domova pro matky s dětmi v Hradci Králové na Pouchově. Podstatou tradice je předávání vánočních dárků dětem, které nežijí v rodinách a jejichž rodiče si vánoční dárky nemohou dovolit. Tato akce už vlastně má svou velkou tradici, 8. ročník, letos vlastně už je téměř za chvíli jubilejní 10. před námi, který doufáme. A celá ta akce vznikla vlastně na základě takové aktivity občanů Hradci Králové, konkrétně 3 žen, které nás navštívily před 8 lety. A zjistili, že vlastně by hrozně rádi nějak pomohli, zvláště v době Vánoc, lidem, který v azylovém domě bydlí. A my jsme nejdřív netušili, jaký dopad ta akce bude mít, je rok od roku větší. A já jsem hrozně ráda, že lidi v Hradci, z Hradce, z nejbližšího okolí jsou nesmírně solidární. Hradečané ukázali, že jim osud dětí v nepříznivých životních podmínkách není lhostejný. Na kartách přímo v obchodním domě byla umístěna přání dětí a také prosby o konkrétní dárek. Hodně elektronika a panenky. Bohužel vždycky je móda nějakých značkových panenek, tak máme tady jednu značku, kterou nevím, jestli můžu říkat nebo ne. A hodně reproduktory z Bluetooth, MP3, autíčka na ovládání, takové klasické dárky jako každý rok. Nakoupené dárky dostanou desítky dětí. Akci podpořil i primátor města Zdeněk Fink. Posláním azylového domova pro matky s dětmi, který provozuje oblastní charita, je pomáhat matkám nebo otcům s dětmi v nepříznivé životní situaci, která je spojená se ztrátou bydlení. Cílem je zajistit klientům dočasné bezpečné zázemí.